jen turbo nebo jednu Audinu Quattro. Na rychle musíme jít dál, není čas na vzpomínky, legenda číslo 80, Jiří Jelínek a Miroslava Primová, škoda favorit 136. Takže to už jsme někde na konci 80. let, na začátku 90. Na vítězce spolehce vidíme Miroslavu Primovou usádek, tak samozřejmě jakýkoliv problém na trati, byť nezaviněný, samozřejmě pořadatelí, dva věci, sanetky prostě způsobí.